dobrá. Lukášek, já mám brachu. Lukášek, no. Stejně to jdeme. Můžu? Tak jdeme spát. Takže čau lidi, vítám vás další video. Dnes to bude vlog. Ten na to my jsme u kolejí. No tak jako jsme jít kvůli tomu oranžovým dolu. Počkejte! Patrně musíme slít dolů nějak, aby jsme se tady nepřizabili. Parkour k čemu. Já jsem ale spadl! Kloužu se. Hej, tak jdu to se běhnout. Věřte mi. Tak 3, 2, 1, teď. Běžím! Já jsem ale uklouzl. Pojďte tudy zase na zpátek, aspoň si to obejdem nějak. Mám taky a půjdeme tady větším kopcem. Tady to jo. Je asi nejzkušenější nějaký kopec ever. Je tady si to dám dolů, protože jsou nějaké lidi. A je strašně. Vlog. Hej, když mě natočíte, tak jo. A potom? Jo, dobře, hej, on to sjede. Hej, on to sjede, když to natočí. Máme ještě jeden kopec. Hej, on to sjede, když to natočí, tak lidi natočí. Jo, ty to sjedeš? Jo. Hej, ty mě natáčíš? Sjedeš to? Jo. Lukáš, fakt točíš? Hej, já se chci fakt podívat. Prosím, fakt. Jo, čus. Čus. Právě, ukaž ten kopec. Ano, ten kopec budu sídět a natočím to asi na svůj kanál. To je úplně... To dálka. A ono chce sjet a ještě tady dolů. To je prostě... Nevím, jak to vyslovit. Ale já si lezu. Já jsem půjdu. A z tohohle se já si dole rozsekám, ty vole. Bude crash. Ukaž to. Bude crash. Si jasně rozbiju hubu. Já to radši sjíždět nebudu, kluci. Aspoň bude crash. Crash není bez videa. Crash? To se mě rozpadl. Ty vole, to vidět nebudu. Prostě nejhorší. To by asi neslyšel každý. Budeš to teda svídět? Já se Bojí. Tam je ještě zatáčka. To tam bylo rovný. Kamarád, to si na skateboardu tuhle všichni jedu. Tu dálku. Nemůžu jinak? Já bych chtěl ten kopec ten druhý, jako směrem dolů na výstaviště. No. Hej, pojďte sem. A jdeme z dlouhý. Hej, půjdeme takhle sem. Čus. To je můj nejoblíbenější youtuber. Já mám popisek do videa mýho kamoše. Hej, Lukáše, hej na polovice. Tady. A ještě jednoho to tam máte. Lukáš Pasama vám tam dávat nebudu, že už to jednou máte. Že on mě poradil hodně. A hej, můžu
Máme to natočit tady z toho mostu, ne? Jak to tady vypadá? Jo, já na to vylezu a takový. Teda. Já mám, když si tady už No. ne dole. To za mojí. Ne. Tady se posadíme, ne? Natočíme to. Všichni 4, ne? Tadyhle. Já mám ukážu, když jsme vylezli, teda pokud to tam bude vidět. To bude, hej, doufám, že mi to nebude. Tamhle. Tamhle, vidíte. My life. Tamhle dole. To je vejška. Tak už to ukončí. No tak to je vejška, no. A jsou tady kolena. To je vejška. Já se s vámi takhle rozloučím. Pojďte, hej, Tomáši, pojďte sem. Pojďte na. No. Já se s vámi rozloučím a čus u dalšího videa. Hej, to trvalo 6 minut. To první myslím, že trvalo 2 minuty. Hej. Ještě natáčím. Ty vole, ten penis. Ještě natáčím. Hej, jde vlak, Tomáši, ty máš dobrý záběr. Ty vole, já prosím. Vlak. Jede vlak. Do píči. Se nemají, oni to nenatáčeli. Právě, ty vole, koukejte dolů, já tady sedím. To je vejška, pod tím je úplně most. Hej, kamo, budeme muset tady, koukejte. Tam je úplně most, to je vejška. Ještě, právě jsme tady byli. Vám se to nezdá, vy to máte přiblížený. Dáš mi do popisku video, kanál? Jo, klidně. Super. Já když tak, oni taky natáčí vlog. Hej, počkej. Teďka jsme právě tamhle odsaď někde zezadu vycházeli. A normálně, hej, ono se to skleplo, protože hej, si myslel, že... A teďka si tady Honza všimnul něčeho neobvyklého. Fakt debil. Tady jsme takhle šli. A tady jsme A jestli si pamatujete, tak tady, tady jsme právě byli. Tady, na tomhle místě. Největší kšunt ever u Číňanů tohle. Tady. Jak tam se ty, jak je tam je ten štěrk. Hezká barva. Tam jsme byli, jestli pamatujete. Ježiš. Fakt debil tohle. Jsme asi 12 metrů nad kolem. Hej, koukejte na ten odpadňák. Hej, tamhle odpadňák. Jo, no nějak. Hej, čo, kde bychom se šli kluci dolů podívat? Ty vole, to je vejška. No a jako ke kolejišti, ne? Ta vejška, já radši slezu. Hej, kdybych teď sletěl dolů, ty vole. Jo, no, já se taky mega bojím, že sletím. Je taky. No, A jako z mobilu to připadá, jako že to je úplně nic. A doopravdy to je mega vejška. A právě asi natočíme nějaký vlog, teďka třeba natáčíme. Hej, kluci. A už mám malou baterku. Pohoda. Nechám tomu kolejiště, aby jsme tu šli. 38, ale. Jsme byli tamhle. A jít tam dolů a podívat se jako ke kolejišti a to natočit, ne? Hej, tak to můžeme sejít tamhle, ne? Tamhle to jde taky. Jo, no. Tamhle vyšlapaná jít do konce cesty. Tak já. Tak Vojta bude ještě... Je tady. Nebo já to Tady zvím. dole. Dolů, hej. Ne, já budu stát Nebo tady. tady dole, já budu stát tady. Jo, hej, tam nahoře na tom hřebu. Hej, hlavně na nic nemačku, já ten mobil nespadne, já to budu dali a natáčet tamhle. Hej, tady můžu. Aby si nás tam... Hej, Tomáši, dáš mi do popisku trýsního videa. Jo. Jo a v popisku budete mít jeho video, Ne, můj kanál. jeho kanál, no, jeho kanál. Vlastně když tak, kdybyste se na něj chtěli, kdybyste se na něj chtěli kouknout ještě teď, tak můžete. Jmenuje se Honza Vaněk. Jan Vaněk. Jan Vaněk. A tento vlog vám natáčím, protože už Já jsem. dosáhli 30 Tomáš Vaněk, kdybyste nevěděli. A kolik máš ty odběratelů? 0. Jako moje druhý video, no. Tomu se říká druhý video. A kolik videí už máš? A kolik videí už máš? Myslím, že... Tak vidíš, já mám... Já teď točím druhý video. A tady právě můžete vidět, tady je tunel. Tady tunel. Tady. A hnusný to tady jak... Ty krávo, hej, on tam má Jdem sem. záběr, jak je vlak, to je dobrý, hej. Já jsem to zrovna vypnul, když jsem nevím, prostě. No a mě to nešlo, protože mi to to... Po straně je nejlepší slejzat. Po straně. Hej, to máš, hlavně tam nezahuš. Nikdo tam nezahuš. Ty vole, tamhle je KFC, ještě krabička Bismarck. Jo no, krabička KFC. Hej, kámo. Hej, tak viděl bys si. Hej, kámo, to je hustý tady záběr jak píča.
Hej, podíváme se tam na Nebuď prostej do videa. jede vlak. Tam jde vlak vždycky a tam je napsaný čas. A můžeme si vždycky stihnout vlak a já už Fakt. nemám čas. Proč? Proč nemáme čas? Vojta tady telefonuje, nevím s kým. No, co děláš, Vojto? Vojto. Jak nenápadný. Shunt ever, hned se mi rozpad. Hej, ukaž to do Fidget videa, spinner. Můžu si ho půjčit? Hej, uděláme reklamu. Hej, tenhle spinner jsme kupovali tady na Praze. Já jsem to kupoval. V potravinách. Ty vole, kšun hnedka. Tohle se urvalo a platili jsme za to 100 na to. A koukněte se na Thomas and Linda parkour. Jo, tam se koukněte. Tam vlastně, takhle by jsem tam nějak měl vypadat. Takhle vlasy dolů. Jinak, ale to je málo, kdy mám takhle vlasy dolů, většinou je mám nagelovaný. Já, to je stejně hustý, kámo, tamhle. Jako, tam můžu být bez, jo? Jo no, bezďák. Mount Everest bezďák. Hej, pojďte. Já už nemám, já už musím jít, my už nemáme čas. A proč? Máme 20 minut. Víte, to je můj otravný starší brácha. Ještě se tady můžeme být. Hej, Tomáš, mám otravný. Nadáčíš furt? Jo. Tak. Nejlepší barva všech dějin. Zelená. Ne. Úplně celý zelený. No a ta tmáva tam takhle nemá by vidět. Celý zelený. To vydám 3 videa. Ještě chci natočit spinnery. No, že se mi Ta. to zamazalo, jinak to budu muset točit od znova. Jinak to bude... To bys měl pěkně. Zelená. Ve. Dlouho to neopravovali. A nečistili. Je to vidět. Já. Takhle. A kde máš koloběžku? Ale kdybyste to nevěděli, tak to natáčíme. Jsme Jsme v Praze. V Praze 7. A když tak tady všichni mluví kvůli tomu, že všichni natáčí vlog. Všichni úplně, všichni natáčí vlog. No, kromě tohohle. Prcka. Tak jako vysvětlíme, jak mám natáčet na tohle. No, tak to nevím. A já dneska začnu s kanálem, nevím, jak se to bude jmenovat, ale dneska... Horolezec. Musím to vyšplhat. To bych nedoporučila. 3, 2, 1. Nemám ti podržet ten mobil? Jo, jestli umíš dobře natáčet. Horolezec. Horolezec. Jo. To už nedáš. Tu máš si škopku? Tu máš. Pojď. Ježiš. Dobrý, ne? A to byl teprve začátek z parkouru. Umím toho mnohem víc. Ježiš. Tady kreslí. Není. Já to brzy musím vydávat doma. Honzo, podívej se pak na můj kanál. Tam jde nějaký lidi. Ne. Kámo, to je vejška. Jo no. Parkour skill. Není v prodeji. Ježiš. Voním do dopadl míč. To spadlo. Jede vlak. Kam jest? Jede vlak. Kámo, jede vlak. Kámo, jdeme. Točíme. Hej, právě jsme tady. Ne. Hej, právě jsme tady. Do píči. Hej, právě. Tak už se s váma rozloučím.
Bez, jsem jim. Materka. Tak čau.